A vítam vás do nového videa, čo bude ešte 5, ideme v Robloxu, neviem čo ešte, ale dobre. Doteraz som bol na streame youtubera Soky. A to je jeho krátšia verzúka. Vyskúšajte vyhľadať Soky a nájde vám ten kanál, čo má. Čo pôjdeme teraz? No, tuto pôjdem. Aj keď tu už nemám čo hrať, ale aspoň si zarobil peniaze navyše. Dúfam, že tento telefon dá Ježiš. Ešte raz načítať. No to bude hrôza. Ukážem vám aspoň, ako mám to auto. Keď mám vlog do prekonatia, tak sa nemachej, ale už sa tu pridali veľké auta. Ja mám toto Lamborghini Driving. V červeno-čiernej barve. To si to trocha seklo. Počkám si tu. No, trocha som pridal. Myslím si, že to či dobre zvukujem. Matek mojo, vypnúť turbo. Nebežím také zrýchlenie. Toto auto má i bez toho dosť veľké zrýchlenie. I bez toho má dosť veľké zrýchlenie. Však sa mi tak tá hra seka jak Dubrovskému Fušerovi. Do frasa. Prečo sa mi to šmíka? Haló. No inak, keď chcete, tak podporte youtubera Sokyho a ja neviem, čo vám povedať. Toto video možno vydám o polnoci, možno hociakej hodine, to neviem. Dneska je super deň. Udelal som si čas na nahrávaní. Skoro som nemal čas. Lebo som sa dozvedel zo pár dobrých rád, tak som sa rozhodol nahrať veľké video. Ale ježiš. To sa mi dobre vyriešilo to auto, poď. Ježiš, to auto mu nemá ani ABS-ko. To je málo. A tento telefon to tak rýchlo nedokáže prehrávať. Možno pôjdem na inú hru. To je menej komplikovanejšie, asi to bude dobrejší nápad. A vyskúšam to ešte raz v tejto hre. No, keď chcete, tak mi dajte do komentárov, jaké nápady vás zaujímajú. Vypínam nitro. Lebo keď ho mám furt, tak zdechla hra. Asi sa zdá, že zdechla hra. Áno, zdechla hra. Asi vypadla hra. No to môžeme udělat z tohto reakcie. Nech to bude úplne jedno. No poďme. Tohto youtubera. Dobrý, mám to. Prý vidíš úplná hračka, to jo? Ja si nemyslím, lebo keby som to videl, co je, tak to je... Tak tady Soky a pak... Kámo, Nikolko, já vím, že to je tvoje přítelkyně, protože vy jste pár doslova na utrhnutí hlavy. Já se na tak ptát nemusím. Doslova napsal lež. Doslova napsal, aniž by o tom věděla. Co to je za větu? No. Taky normálně za měsíc budou v České republice schválnit i nový YouTube butny. Jaký? Ještě nejsou u nás v Čechách. Ale jaké do frasa? Ja som na Slovensku. Aha. Zdravím, taky tě zdravím, čau. Česu. Aha. Já myslel, že už to je dávno schválený.
Ale počúvaj. Tak to jsem nevěděl, OK. OK. Já No, že to trošku srovnej, no jsem srovnej. na Zítra se uvidím s Natalí dokonce osobně. Slovensku. Do frasa, ja som na Slovensku. Nie v Maďarsku do frasa. Zítra se všichni uvidíme. Ale počúvaj. Som na Slovensku. Ale nemusím to opakovat 300krát. Jen v Indii a v Rumunsku, OK. Co, jaký nový YouTube batny? Za 100 000, Nero. Za 100 000 bude jiná verze batnů, no. Já už možná budu mít tu novou. No určitě ne, možná, určitě. Pokud teda někdy dám 100 000, tak já už budu mít novou verzi, no. To je škoda, já jsem chtěl ještě Ona starou. bude změněná verze za 100 000. Budu mít jinou verzi. Zaparkuj stíhačku ještě, no to děláš srandu. Tak fajn, Ale... aspoň uvidíš, no uvidím, no. Bude prostě jen logo YouTube tlačítka. No, bude to trošku, tak už to jednou změnili. No, máš dvě verze, ne? Pokud vím, tak máš dvě verze, tak bude třetí. Jo, já vím o těch dvou verzí. No, tam jde zaparkovat. Ale počúvaj. Dobrý, mám to. Kámo, nejhorší mise. Ale je to tam. Jo, a bude ještě třetí verze, no. Za 100k. Za 100k byly dvě verze a teď bude ještě jedna. Jo. Na Slovensku. Tak. Ježíš. Čecháci nepíše tu zo Slovenska, ťa Mě to pozerám. baví, vibe. Z Prešovského kraja, já jsem z jiného kraja. Jo, sem musím jet. Ani tě je to. Počítaj. Co bude za hry? Ale hovno, moje zprávy vůbec nečítáš. Já ještě musím natočit video na zítra. Hele, s váma dvouma, tady ten váš páreček, já to zítra projednám s tím, se Cyberdrakem a za tady ty sračky, co píšete, jak se chováte, tak uvidíme, možná pak ani u něj už nebudete mít prostor. Já to s ním nějak pořeším. Protože vy jste vlastně od něj, že jo? A dělá to potom blbý dojem a blbý jméno i jemu. Kdybych potom s ním chtěl do budoucna pracovat, takže... Spolupracovat, ne pracovat. Spolupracovat. Budeš si dokupovat novou verzi Batnu, Nero? Proč by si dokupoval, Nero, novou verzi Batnu? Dostal jednu zdarma za 100k, to stačí, ne? Přečetl si to ostatní, já to nestih, promiň. Už mi ta zpráva utekla, promiň. Proč by dokupoval za peníze Button, ne? Má jeden, co dostal. Myslím, že Nero má první verzi dokonce. Pecka, pojď se jí tam někoho nání a sejmou mě. Co kdy chodíš na ty? Ne, s ní chodí s Já mám tu verzi OMG, no. To si tu děláš prdel, že jsem teraz je tu Nero 3. Pak byla druhá verze a já už budu mít úplně novou. Kdo to je, halo? Zajímavý ten týpek. Teda, možná. Ale jako pokud si udržím takový tempo, který mám, tak jo. Nero, ty jsi youtuber? Ten youtuber? A jako mi to nevadí, je to jedno. Je to jedno, jakou máš verzi. No, že si dostal 100 000 a já jsem na ten Insta dostal po 50, aby som mohol streamovať. Ano, Filipe, to je ten Nero, ano. Play XD neumíš jezdit, Nebudem promovat kanál, to je zlé. To si nemôžem. Jak to myslíš? Prodaje tak neznám prodat. Mi to jméno neříká. Budu mať reakcii. Tak to je každý věc. Byl Fortnite? Byl dneska. Mať? Dej ti ten button, zase to. Děkuji. Ano, byl Fortnite, byl. Můžu aspoň fotku jako ikonu na streamu, Nero.
No, teď už si pojedeme pro bráchu. Toho nemůže mít reálně ani radost, když si to koupí a nehytne sám 100 000, souhlasím. Souhlasím. Dobrou noc, jupi, kedy dnes moji ten Zor je otravný, píše to furt a že vraj mu dali, že má 12 rokov a že mu dali, nemám 14, tak to je pohodička. Hej, zaspal si. Jako souhlasím. OK, já ho jdu vyzvednout na policejní stanici a teď už mi teda chybí poslední mise, ne? Nějaká ta mise s OG Lokem a potom to dobývání území, no. Popravdě se mi to moc nechce dobývat teďkon v 1 ráno. Nechce se mi. Jak jsi to stáhl? Já San Andreas mám v počítači už hodně dlouho. Zrovna tady tu definitivní edici. Roblox. Teď jsou na YouTube k dispozici informace. Teď jsou na YouTube k dispozici osobní zájména. Proč? No co ti přišlo, co ne? Tam je dávno. Ne, není, aha, novinka. Počkej. Vydat svá zájména. Dělte ostatním, jak vás mají oslovovat. Zájména můžete kdykoliv upravit nebo odstranit. Můžete určit, kdo vaše zájména uvidí. Vaše zájména se zobrazí na vaší stránce kanálu, čemu to je dobrý. K ničemu! Potom jsem něco slyšel, no teď mi to přišlo. Čemu je to jako dobrý? Aha, pozor! Zájména jsou důležitá součástí osobní identity. K ničemu. A sebeprezentace. Aha. Já nevím, jak to funguje v praxi. To nějak nechápu, jak to zájméno. Mě to nezajímá. Tak mě to nezajímá vůbec. To je. Kolik ti je 28? Nebolí tě hubička, trošku. Frodo má myslím 100 000, a nemá kámo. Já mám takový pocit, že on to koupil. Zo. Když se mnou Bozy streamoval, tak to takovýho říkal, že vlastně, nebo ne, jako nevím kdo z nich, ale vím, že tam byl nějaký problém, že právě s tím písať. Co ho odkoupil. Moc. Jako jo, vlastního jo, ale že to je jakoby odkoupený. Moc. A. Nemá to nejvíc jako zdraví, ne. Chápu. Nepíte Koupil no, se no tak kámo. blboviny. Koupíš si kanál, vole, kupuješ si batny. Viny. No nepýtej se blboviny. To nebaví. Zájména jsou slovní druhy. Přidat zájméno, filtrovat podle jazyka. Zadat textu, vyhledat své zájméno. Já jsem. Okay, Co? Co do frasa? Drake, hrajme Roblox. Listička, Drake, hrajme Roblox. Drake, volky, Drake tu je že vraj. Nezajímá vůbec volky, Drake. Nero. Prosím tě, spolužák. Říkají, že Ryder je tvůj brácha. Jako Frodo si koupil kanál. Soky, jak dlouho bude ještě stream? Jo, to není jeho kanál. Nebo ten člověk, co ho vlastní, tak je koupenej. Tehdy se vlastně nechal odkoupit kanál i Johnny Valda, ne? A vlastnil ho někdo. Ani sám. Nebudu mu nic písat. Já jsem treťák.
a balím No jasně. mé paťák, ale A já to bylo víc kanálů, kámo. na To bylo něj víc kanálů. mám číslo na Já jsem WhatsAppu, třeťák a balí mě ale páťák, ale já jsem na něj mám číslo na WhatsAppu, ale služujem, no vidíš to. Jak dlouho bude stream? Nevím, uvidíme. Je jinak, jak jsem říkal, že to záznam má 70 000 zhlédnutí, jak jsem si to byl skoro správně. No má víc, má 77 000. ne, 0, protože nemám. Mám přesně. Jako neříkám, že bych to nechtěl dohrát, fakt mi chybí kousek. Soky, já jdu hrát Fortnite na mobile. Soky, těším se na GTA 6. Dobrou noc, dobrou. Soky, líbí se tým momentálně na Já jsem kahokách. spát, jsem unavený, jo, v pohodě. Jo, Já jdu to Fortnite na hraje mobil, pořád. táta, všímám Soky, si. těší se na GTA 6. No zatím to vypadá, že to odloží na příští rok. Což mi nevadí, protože hra roku by mohlo být Kingdom Come. Mně to nevadí. Jako jestli opravdu GTA 6 odloží na příští rok, tak mi to nevadí. Má jen 24 milionů zhlédnutí, 103 000 odběratelů, to je docela susy. Není, ten kanál prostě nevlastnil on, vlastnil někdo jiný a koupil se ho pak někdo jiný. Chápeš? To může být pravda. Jako není to zase tak susy, no i když. Prostě kolik milionů dělám já, no, ale tak jako mám taky jenom sledovanost, že jo, jako by tam zase musí to brát trošku jinak. Může být. Hlavně, že den vydání ten Kingdom Come. Já bych chtěl někdy dohrát jedničku, a když jsem koukal včera, jak to hraje Bozy na streamu, to bylo tak těžký. Já jen když jsem se koukal, jak u toho trpí, když má proti sobě 3 protivníky, tak ty kokos. Jako někdy bych chtěl dohrát Kingdom Come jedničku, ale musel bych to hrát, jako teďko hraju GTA San Andreas. Nehrát úplně všechny mise, protože bych prostě nezvládl a jet prostě hlavní linku, no. A prostě si udržovat hlavní linku, no. Když si prosím, to, co jsem psal tam. Já jsem to četl, neposloucháš, to nevadí. Jo, to hraje táta, všiml jsem si už, co hraje táta. Tady tu hru hraje tvůj táta, OK. Ahoj, musím, v pohodě. Neváž, že jsem tady nová, nevadí. Mě to vůbec nevadí. Já jsem rád za nový lidi, beru každýho novýho, to je jasný. Vůbec nevadí. Já jsem tu od 20:00. Já jsem třeba hodně těšil na tu mafii, já ne. Protože vývojáři prohlásili věc, která mě trošku zklamala. Tak, prosím, já jsem tu dlouho. Od 20:00. Pozri se, pojď! Pojď, ještě to je v četě, pojď. Prečítaj si to. No prečítaj si to. Haló. Soky. Moc tomu nevěřím. Měl by se máme získat čtvrtě zpátky. Okay. Já jsem tu dlouho dost... OK, si děláš prdě, to fakt řekli, jo. Tohle to doslova prohlásili právě. A... Vyčítal si moju zprávu. Kdyby to neřekli, tak jsem ticho, jo? Ale tohle to ve mně vyvolává nejistý pocit, víš? Co? Prostě z toho mám nejistý pocit, nevěřím jim. No já jdem končit video. No. Tak se dnesného videa, aby to bylo všetko. A keď budete chcieť ďalšie, tak ho vydám. Dobre. Toto bude sa to nazývať Roblox reakce, alebo reakce na soky. Neviem, jak to presne nazvať. Ale vím, že to bude dobré. Tak, s váma sa lúči Subuda 4.5. A čaute.